Zobě 25 let. Na svém kontě má dva zápasy, jedno vítězství, jednu porážku. Měří 178 cm a váží 83,5 kg. Jan Kalvar, červený roh. Jeho soupeř v modrém rohu Tomáš Králík, 25 let, Gracie Barra Nitra. Je to jeho oktagonová premiéra. Jinak má druhé místo na Vienna Open. Měří 180 cm a váží 83 kg. Tomáš Králík, Modrýho! Toto nádherné a tvrdém zápasu vítězí domácí.